dnešní sobotní dopoledne jsme strávili s našima mladýma hasičama v Žeranovicích, kde se konala soutěž TFA. Jsou to disciplíny jak na rychlost, tak hlavně na zručnost. Dnes jsme měli velmi dobré úspěchy. Měli jsme tam i první místo a umístili se, ostatní děti se umístili, dá se říct, v první polovině všech kategorií. První místo získal Daniel Nevřela v kategorii malušci do 6 let, což je velmi pěkný úspěch. Dětkám se to strašně líbilo, i dospělým. Organizace soutěží byla velmi dobrá, počasí nám přálo. A doufám, že se příště sejdeme zase v hojném počtu, jako dnes.